Jak kytičky získávají svou barvu? Je, tati, to je tak krásné. Všechny ty barvy. Natřel si i tyhle naše kytičky? Ne, květiny a listy se nenatírají. Mají vlastní barvy. A proč je vůbec mají, tati? Přece, aby přitahovali hmyz. Jdi se zeptat maminky, ta o tom ví mnohem víc než já. Ale kde je máma? Nevíš, kde je? Co? Tati! Co se tady děje, kluci? Mami, táta říká, že kytičky si vyrábějí barvy sami. Tatínek má pravdu, Viktore. Cože? Pojď, ukážu ti to. Květiny vytváří barvy přírodně, pigmentem. Co? Pigment je barvivo obsažené v každé květině. Kviku a kvaku přineste názornou pomůcku. Začneme s chlorofilem. Ten dělá kytičky zelené. Je všude. V trávě, ve stromech. I v borovici? Ano, a v listech. Tentokrát je řada na mě. Žluté kytičky jako mimóza nebo slunečnice získávají barvu z pigmentu zvaného xantofil. A prýskyřice nebo listy na podzim. Nebo akácie, jak vidíš. Antocianin je pigment, který dělá barvu červenou jako mák, fialovou jako petuňky a růžovou jako hortenzie nebo modrou jako maceška. Barvy jsou pro kytičky velmi užitečné. Díky barvám se totiž rozmnožují. Takže tatínek a maminka kytičky udělají novou kytičku díky svým květům? Ano, květy jsou reprodukční orgány a k oplodnění potřebují pomoc. Například taková včelička. Na rozdíl od lidí nebo zvířat se květiny nemohou pohnout z místa. A tak potřebují včely nebo jiný hmyz, aby se za ně pohyboval. Květiny je přitahují svými barvami a vůněmi. Připomíná to trochu přistávání letadla. Hmyz také přitahuje nektar, který si z květiny vezmou a pak z něj vyrobí med. Hmyz nasává nektar a pyl se mu usazuje na těle. Vidíš ten červený prášek? Myslel jsem, že pyl je žlutý. Žlutý, bílý, ale i modrý. Záleží na květině. Když sedne hmyz na jinou květinu, přenese na ní i pyl z jiné kytičky. Tím je květina schopna mít plody. A kytičky se oplodní jen díky hmyzu, který na ně přenese pyl z jiné kytičky. Ano, a tomu se říká opylení. Opylená kytička už další hmyz nepotřebuje. Její listy opadají a květina ztratí svou barvu. Plod uzraje, praskne a je plný semínek. Semínka vyklíčí, zakoření a vyrostou z nich nové kytičky. Tak už tomu rozumíš, Viktore? Ano, ale ještě se chci zeptat, na co a kdy se používá lupa a co v hudbě znamená výraz jazz? Co je to psychologie zabývající se lidským chováním a kdy a proč vznikla naše republika? A ještě třeba, já bych možná se ještě...